Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 2. září 2020 a my začneme naše putování po různých serverech, tentokrát po delší době opět naproti proudu. Na počátku konce. Kalifornie první obětí nového zeleného údělu, na vině ideologické šílenství, nejvyspělejší regiony bez elektřiny, je na řadě Německo, západ se ponoří do tmy, čeká nás Sibérie, článek vyšel včera a jeho autorem je Crimson Alter. Crimson Alter poukazuje na zákonitosti zeleného údělu na západě, jehož důsledkem budou nejprve chronické výpadky dodávek elektrického proudu a pak pád do temnoty. Spojené státy postupně začínají připomínat zemi třetího světa, a to i přes rozvoj špičkových technologií, obrovské emise dolarů, jaderné zbraně a úderné formace letadlových lodí. V nejrozvinutějším a nejmodernějším státě Kalifornii dochází k nárazovým výpadkům proudu, přičemž nejde o nějaké neuvěřitelné zásahy vyšší moci, ale vše probíhá v podmínkách poměrně teplého, ale zdaleka ne rekordně horkého kalifornského léta. Co je však nejdůležitější, nejde tu o výpadky jako takové, ale o jejich příčinu, která nespočívá v nějakém selhání techniky, což se může stát v jakékoliv, dokonce i v nejrozvinutější zemi, ale v selhání politickém, respektive ideologickém. Podtitulek Temná budoucnost. O tom, že Kalifornie a brzy i další části USA se v závislosti na povětrnostních podmínkách bude pravidelně nořit do tmy, varovali americké politiky inženýři, vědci i ekonomové. Ale politický účel a ideologická zarputilost vyznavačů agendy zeleného údělu měly jediný důsledek. Politici spolu s voliči přivedli situaci k tomu, že v Kalifornii hasnou světla. Uvedený problém se bude nyní projevovat jako systémová vada téměř v celém západním světě. Kaliforňané měli prostě jen tu smůlu, že jejich politici byli nejhodlivější při zavádění zeleného šílenství propagovaného sponzory Gréty Thunbergové a problémy u nich začaly jako první. Vlajková loď žurnalistiky amerického biznesu The Wall Street Journal využila příležitost, aby nazvala věci pravými jmény. Miliony Kaliforňanů ztratili v posledních dnech přístup k elektřině kvůli intenzivní vlně veder a vládní regulátoři varují před dalšími výpadky v blízké budoucnosti, přičemž situace by mohla trvat mnoho let. Vítejte v kalifornském Green New Normal, v nové zelené normalitě, v této předzvěsti světa bez uhlovodíkových paliv. Podtitulek Zelený úděl. Kdyby Kalifornie byla samostatným státem a podobné myšlenky se mezi kalifornskými politiky objevují pravidelně, pak by se její HDP rovnal asi 3,2 bilionů dolarů a překročil by nominální hodnotu HDP zemí, jako je Francie nebo Rusko. V Kalifornii je slavný Silicon Valley, epicentrum internetových startupů a sídlo předních technologických společností, jako jsou Apple, Google, Intel a Hewlett-Packard. Jak se mohlo stát, že nikterak extrémní počasí srazilo energetický systém tak rozvinutého regionu na kolena? Celý problém spočívá v zelené politice. Kalifornie je jedním ze světových lídrů v přechodu na takzvané obnovitelné zdroje energie, a tedy jedním z lídrů v odstavování elektráren, k
které spalují plyn nebo uhlí. Dnes představují v tomto státě obnovitelné zdroje energie přibližně 36 % výroby elektřiny a místní demokratičtí politici v závorce Kalifornie je doslova pevností americké demokratické strany, vepsali do svých programů požadavek, aby byla tato úroveň v roce 2030 zvýšena na 60% a v roce 2045 na 100%. Přímým důsledkem takového zazelenání, respektive zezelenání, je fakt, že ceny elektřiny jsou z tohoto důvodu na jedné z nejvyšších úrovní v USA. 19 centů za kilowatthodinu, což je asi 14,2 rublů v porovnání s průměrnými ruskými 3,4 desetinami rublu. A tato částka nezahrnuje nepřímé platby ve formě státních subvencí výrobcům zelené energetiky, které v konečném důsledku také padají na daňové poplatníky, ale na svých účtech za komunální služby je nevidí. To však není ten nejzajímavější důsledek. Přestože je Kalifornie a Německo někdy uváděna jako příklad pro země jako Rusko a Čína, které odmítají masivně nahradit své tepelné a jaderné elektrárny v uvozovkách čistými větrnými turbínami a solárními elektrárnami, země a regiony s velkým podílem zelené energie začínají mít obdobné problémy s dodávkami elektřiny. Kalifornie byla po mnoho let a mnohokrát zachraňována před postupnými výpadky elektrického proudu v nepříznivých povětrnostních podmínkách banálním dovozem elektřiny z jiných států, kde ještě nestihly odstavit plynové a uhelné elektrárny. Nyní však v nejzelenějším a nejdemokratičtějším státě USA došlo k nepříjemné shodě okolností. Horké léto, převážně zataženo, slabý vítr a nemožnost vyřešit všechny problémy dovozem, protože v sousedních státech spotřeba elektřiny také vzrostla. Vedoucí ekonomika planety se ponořila do středověku, kdy přístup k energii závisel do značné míry na rozmarech větru, který nadouval plachty lodí nebo točil lopatkami větrných mlýnů. Je to tedy zvláštní, vážení přátelé, nebo tedy není to zvláštní, my jsme na to zvyklí, ale o tomto problému, že by byl tak závažný, že by dospěl do takových rozměrů, jak uvádí tento článek, tak o tom jsem opravdu nevěděla. Nikde o tom nepsali, nebo alespoň mě to tedy minulo. Pokračujeme. Podtitulek. Na řadě je Německo. V Evropě, jmenovitě v Německu, může brzy nastat velmi podobná situace. V roce 2019 americký finanční časopis Forbes uveřejnil studii renomované poradenské společnosti McKinsey, která poukázala na to, že Německo se blíží na hranu postupných výpadků a rovněž kvůli zelené energii. McKinsey vydává své nejzávažnější varování. Pokud jde o stále nespolehlivější dodávky energie v Německu z důvodu jeho silné závislosti na sporadické sluneční a větrné energii. V červnu 2019 se německý energetický systém po 3 dny blížil k výpadku proudu. Pouze krátkodobý dovoz ze sousedních zemí dokázal rozvodnou síť stabilizovat, poznamená McKinsey, jenž se obává, že Německo nebude schopno uspokojit poptávku dovozem. Ve střednědobém horizontu existuje riziko, že celá evropská síť nebude mít dostatečnou výrobní kapacitu. Podtitulek a bude hůř. Pokud se od roku 2019 něco změnilo, pak jen k horšímu.
politici, kteří 20 let zastrašovali evropskou a americkou veřejnost globálním oteplováním a globálním Černobylem, jsou připraveni obětovat základní vymoženosti současné civilizace, aby získali další hlasy a moc, jakož i další státní peníze pro zelenou mafii. Společnosti, které vydělávají miliardy dolarů na prodeji zelené energie a souvisejících technologií za nadsazené ceny. Jestliže ideologie převáží dokonce i nad základními ekonomickými potřebami, problémy se jen prohloubí a tyto problémy, například ve formě nedostatku elektřiny nebo teplé vody, už sotva bude možné připsat ruským hackerům nebo čínskému vměšování. Pokud se Rusko a Čína dokážou vyhnout zelenému šílenství svých sousedů na celém světě a geopolitickým konkurentům, v blízké budoucnosti uvidíme na stránkách The New York Times úvodníky o tom, že Rusko a Čína mají samozřejmě elektřinu bez výpadků a dokonce i levný benzín. Ale neměli bychom jim závidět, vždyť jsou neekologické a nedemokratické. Uvidíme, nakolik bude takováto propaganda účinná, zejména poté, co důsledky zeleného šílenství začnou nabývat nikoli epizodickou, ale chronickou povahu. Začátek konce. Hrne se to na nás ze všech stran, vážení přátelé, ale já si myslím, že Greta a spol. A ekoterorismus budou odpískány. Na druhou stranu určitě bude trend, ten teď začíná a bude se to jenom zvětšovat nebo jenom prohlubovat ke snižování spotřeby. No a s tím může být spojené třeba i to, že elektrická energie bude dodávána jenom třeba v některé denní hodiny. Neříkám, že hned zítra, ale časem. A také mám obavu, že naše skomírající státnost nás může stát opravdu velmi mnoho, může nás přijít velice draho, protože i bez těch problémů, které teď u nás jsou, bylo víceméně na bíle dni, že pokud bude Německo potřebovat elektrickou energii, takže nejspíš nás nějakým způsobem donutí k tomu, abychom ji saturovali, nebo je tedy to Německo saturovali. No a jestli se jim opravdu podaří ještě více nás přitlačit ke zdi nebo k zemi, co se týká státnosti, a zdá se, že i ten výlet pana Vystrčila na Tajvan může mít mimo jiné tento důvod, neboť po Rusku přichází na řadu Čína, se kterou nejsme schopni mít standardní nebo přijatelné diplomatické vztahy, no tak potom opravdu už se k nám budou moci chovat bez skrupulí jako k zabranému území. To znamená, otrok už nebude nazýván svobodným člověkem, ale bude otrokem a podle toho se s ním bude jednat. Nechci malovat čerty na zeď, ale zdá se mi, že takto je to všechno propojené. Přidám článek ze včerejšího Sputniku. 80 let memoranda o germanizaci českého národa. Realizace tohoto plánu je nyní v plném proudu, vzkazuje vojenský analytik. Vojenský analytik Jaroslav Štefec na Facebooku připomněl historické události spojené se zřízením na českém území protektorátního režimu a snahou nacistů o konečné řešení české otázky. I když je jasné, že realizace záměru ohledně germanizace českého národa byla zastavena, neznamená to podle Štefce, že by se v těchto intencích stále nepokračovalo.
pokračovalo. Jak vzpomíná analytik, uskutečnění konkrétních kroků zaměřených na poněmčení českého národa se odehrálo před 80 lety, když 31. srpna 1940 říšský protektor Konstantin von Neurath a státní tajemník K.H. Frank požádali o audienci u Hitlera. Na ní mu předložili svá memoranda, navrhující úplnou germanizaci českého národa kombinací asimilace v uvozovkách vyvolených a likvidace v uvozovkách nevhodných, upozornil Štefec. Analytik poté poznamenává, že zřízení protektorátu Böhmen und Mähren bylo od začátku považované Němci jen za jakési dočasné řešení české otázky, které by bylo schopné zajistit v Česku klid po dobu války. Ovšem rozdíly v názorech na rychlost a metody germanizace Böhmenlandu, nebo tedy Böhmenlandu, německy musíme, obou zarytých nacistů dospěli do bodu, kdy pouze Hitler mohl učinit konečné rozhodnutí, pokračoval Štefec. Stalo se tak podle analytika začátkem října 1940, kdy nacistický vůdce definitivně schválil plán plošné germanizace českých zemí s podmínkou přísného udržování zdání autonomie protektorátu byla zahájena jeho realizace v působnosti úřadu říšského protektora, konstatoval Štefec. Tento plán zůstal základem německé politiky vůči našemu národu po celou dobu války a vítězství Německa by znamenalo definitivní likvidaci českého národa, tvrdí analytik. A touto větou by Štefec rád ukončil svou historickou připomínku, kdyby ale jeho pozorování současného vývoje situace v Evropě a EU ho nepřimělo zvolit poněkud jinou formulaci. Tento plán se stal trvalým základem německé politiky vůči českému národu a jeho realizace je v plném proudu, shrnul bezpečnostní analytik Jaroslav Štefec. Přesně tak to je a teď bude nasazeno Lichtenštejnsko, jakoby ale Němci s nabroušenými zuby a drápy a tesáky a vším možným už bude čekat na svou příležitost. A hned vedle máme také Rakousko a z druhé strany zase Polsko. Vážení přátelé, pokud se nevzpamatujeme a nezačneme se rozuměji chovat k Rusku a nepodaří se s Ruskem domluvit, aby nás nějak šikovně zaštítilo, pokud to vůbec v této situaci ještě jde, ale ono to jde, on totiž o tu střední Evropu, respektive o Prahu, je opravdu veliký zájem. Konec konců to vyplývá i ze slov Valerie Pjakina, který opakovaně zmiňoval Prahu jako centrum světového židovstva, jako okultní centrum světového židovstva. Takže domnívám se, že kdokoliv bude moci uplatňovat nějaký vliv nad Českou republikou, tak toho rozhodně využije. Takže možná nejsme pro někoho důležitými, ale určitě je důležité naše území. No a pokud se týká Ruska, Ruské federace a hlavně prezidenta Ruské federace Vladimíra Vladimíroviče Putina, tak domnívám se, že to je velmi moudrý muž a chápe, že obyčejní lidé mají v současné době hodně omezené možnosti pro to, aby jakýmkoliv procesům mohli zabránit. Jinými slovy, doufám, že nás jen tak nedá Vladimír Vladimírovič a to ať již kvůli nám jako národu z lidského hlediska, tak i kvůli tomu, že Praha a Česká republika a také Slovensko samozřejmě jsou velice důležitými strategickými body. Ale nevypadá to vůbec dobře. Zase se sem hrne kdekdo. Podíváme se na článek ze Sputniku,
včerejšího, zneužil Tajvan Vystrčila, české firmy čekají problémy. Výlet za všechny prachy, který bude konkrétní lidi velmi mrzet, nejen politiky, ale možná i obyčejné dělníky. Jde o cestu předsedy Senátu Miloše Vystrčila na Tajvan. Z Číny poslali jasný vzkaz. Přimějeme ho zaplatit vysokou cenu za jeho krátkozraké chování a politický oportunismus, řekl čínský ministr zahraničí Wang Yi, který je na návštěvě Německa. Komu věnoval tak silná slova? Ano, jsou toho plná média, nejen ta česká, ale i světová. Čínský ministr zahraničních věcí se rozhněval na předsedu českého senátu Miloše Vystrčila, který odletěl na návštěvu Tajvanu. A protože Čína považuje ostrov za svou vzbouřenou provincii, Vystrčilovu návštěvu vnímá jednoznačně. Šéf České horní komory si znepřátelil 1,4 miliardy Číňanů a že čínská vláda a lid nebudou tolerovat takovou otevřenou provokaci. To je také v prohlášení šéfa čínské diplomacie. Česká vláda teď řeší problém, který se dal stoprocentně předpovídat. Musí se bránit tvrdé čínské kritice, dělat politická prohlášení. Ministr zahraničí Tomáš Petříček si předvolal na ministerstvo čínského velvyslance. Premiér Andrej Babiš se nechal slyšet, že čínské vyjádření o Vystrčilovi je nemístné a nepatřičné. A ano, je tu ještě politický komediant Pavel Novotný. Starosta pražských Řeporyjí se opět angažuje v zahraniční politice. Na svém twitterovém profilu zveřejnil úřední dopis, jehož prostřednictvím trvá na omluvě čínského ministra a opět ve velmi neotesané formě. Je to ostuda se vším všudy, ale je pozdě si zoufat, že Česká republika si kazí vztahy už s druhou světovou velmocí. Je to už zvyk posledních let. Opoziční politici bojují o politická křesla tím, že kazí pověst naší republiky v zahraničí. Co z toho nakonec máme? Pochvalu amerického ministra zahraničí. To je opravdu terno. Ale nejde tu o politiku, ta je v aktuální věci druhořadá. No tak to bych tedy nesouhlasila, nicméně to, co uslyšíme dál, je také velice důležité a může to mít obrovský dopad na nás, na všechny. Jde o to, jaký dopad bude mít čínské varování na české ekonomické zájmy. Nenechme se mýlit omílaným argumentem, že přímé investice Číny v naší republice klesají a nedosahují té slibované výše. O to nejde, je tu jiná závažná skutečnost. Před koronavirovou pandemií byl čínský trh mimořádně důležitý pro automobilku Škoda. Uplynulých 9 let byla Čína největším světovým trhem společnosti Škoda Auto. V současné době se zde prodá každé čtvrté auto značky Škoda. Prodej vozů české značky v Číně už loni mírně poklesl. Jak se varování čínského ministra zahraničí odrazí na prodeji, můžeme jen spekulovat. Vystrčil a Novotný by se divili, kdyby se v čínském tisku objevily články, proč nekupovat škodovky. A nebo české výrobky vůbec. Českým podnikatelům by nezbylo nic jiného, než jim poděkovat. Škoda je pouze případ, který bude nejvíc vidět a o kterém se bude psát, pokud dojde na nejhorší. Možná ještě o Slávii, když se Čína opravdu naštve. Ale neuvážený výlet šéfa Senátu na Tajvan a drzý dopis starosty Novotného mohou mít následky pro desítky menších podnikatelů. A kdo jim bude kompenzovat škody? ODS? Sotva. Ta se bude těšit na úspěch v říjnových volbách, pokud vůbec přijde.
Na následky zahraničního politikaření českých politiků se Sputnik zeptal Jana Hrnčíře, poslance za SPD a místopředsedu sněmovního rozpočtového výboru. Reakce ze strany Číny je neadekvátní a nevhodná. Určitě si tímto způsobem nemůže získat sympatie našich obyvatel. Pravda je, že celá tato státní návštěva nedává diplomaticky žádný smysl, protože Česká republika stát Tajvan neuznává a nic nenasvědčuje tomu, že by to mělo být jinak, říká známý politik. Pan Hrnčíř zdůrazňuje, že celý skandál nemusel vzniknout, stačilo málo odpolitizovat výpravu šéfa Senátu. Nic nám nebránilo uspořádat podnikatelskou misi na Tajvan. Ostatně to tak dělají prakticky všechny země, protože nikdo další stát Tajvan neuznává, říká pan poslanec. A nemůže to být tak, že Tajpen zneužije Vystrčilovu návštěvu ke svým ekonomickým zájmům a i to, že byla záměrně popuzena Čína? Domnívám se, že předseda Senátu ve své naivitě posloužil zřejmě zájmům tajvanského biznisu nebo některých tajných služeb. V každém případě ztráty pro naši republiku převýší možné zisky. A to je špatně, říká poslanec za SPD Jan Hrnčíř. No tak ty tajné služby, kterým bylo poslouženo, jsou celkem jasné. A sice je to CIA, která je řízená z Londýna, takže MI6 CIA. Ještě si přečteme ten výpotek Řeporyjce. Výzva k okamžité omluvě a důrazné varování před dalším vyhrožováním České republice. Vážení, to bylo naposledy, to je tady verzálkami a tučně, to bylo naposledy, co jste si takto otevřeli hubu na Českou republiku. Vaše vyjádření je daleko za hranou diplomaticky přijatelného. Já vám dám, že pana předsedu Senátu České republiky přimějete zaplatit vysokou daň. Vy kašpaři drzí, bezohlední, nevycválaní. A teď mě dobře poslouchej, soudruhu ministře. Čínská lidová republika se ihned oficiálně omluví za tu nestoudnou výhrůžku. Když říkám ihned, myslím fofrem. Chci to mít do 24 hodin u pana ministra zahraničních věcí ČR na stole. Mimochodem, ten si v reálu samozřejmě myslí o věci to samé, ale musí držet hubu kvůli mocenskému paktu vašeho již nescela příčetného žoldáka Miloše Zemana s naším premiérem, svým spolukonspirátorem Babišem. Což ale neznamená, že si na nás budete takto vyskakovat. Styďte se a vezměte laskavě na vědomí, že v případě jen budoucího náznaku tónu, který by snad vypadal jako další vyhrožování představitelům našeho svrchovaného, suverénního státu, vás přiměji zaplatit tak vysokou cenu za vyskakování si na nás, že si to za rámeček nedáte. To jsem tedy zvědavá, jak to budou překládat překladatelé. To je co slovo, to perla. Nás nebudete cvičit z pozice síly a upozorňuji, že reakce z naší strany by byla stejná i v případě, že byste u nás investovali 14x více než naši přátelé z Tajvanu a ne 14x méně. Koukejte se probrat, nás nebudete takto vysírat. Ať se to neopakuje. Jo, a tu omluvu mi pošlete v kopii na mail, ať si to mohu založit na podatelně a pustit ten nehorázný, nemístný a ubohý diplomatický fuck up, co jste právě předvedli z hlavy. Neserte mě. S více než předstíranými pozdravy Pavel Novotný, starosta městské části Praha Řeporyje. To je skutečně soustředěný útok na nás, vážení posluchači. To už se jinak nedá vysvětlit. A zase nasadili Řeporyjce.
Já nevím, jestli by bylo možné, třeba že by na základě těch fopa diplomatických začaly různé státy hromadně rušit uznání České republiky jako státu a žádat, ať nad námi někdo převezme protektorát, že něco takového v mezinárodních vztazích není možné. Nevím. Nevím, jestli. Teď mě to tak napadlo, protože jinak si člověk říká, co to má za význam. To, co napsal Řeporiec. Diskreditace České republiky, to určitě. Jako zkrátka a dobře jeden z kroků k úplné ztrátě suverenity. Aby v dohledné době ještě nevytáhly nároky Moravanů. Víte, že to před nějakou dobou běželo, že někdo na silnici vyznačil směrovky, tam je Morava, tam jsou Čechy. Opravdu to vypadá, že ty útoky nekončí, že ještě něco přijde, že nás skutečně chtějí potopit jako stát. No a jakmile nás potopí jako stát, vezmou nám i tu pouze zdánlivou suverenitu, no tak potom už bude snadné pomalu, ale jistě zničit i národ. Hlavu vzhůru, tak to určitě neskončí, nicméně ty tendence tady jsou a ty útoky jsou nebývale, ale nebývale silné. Teď se podíváme ještě jednou do Spojených států amerických prostřednictvím parlamentních listů, kde včera vyšel článek s tímto titulkem. Rabovali, kopali ho, on střílel. Trump podpořil střelce a chystá se k akci. Do wisconsinského města Kenosha, zmítaného vandalismem a násilím, se během úterka chystá přijet americký prezident Donald Trump. Demokratičtí činitelé jej od návštěvy města, kde protesty přetrvávají několik dnů od postřelení černocha Jacoba Blakea při policejním zásahu, odrazovali. Trump je však ignoruje. Vyjádřil se i k případu 17-letého mladíka Kyleho Rittenhouse. Jehož policie viní ze zastřelení dvou lidí útočnou puškou. Asi byl v hodně velkých nesnázích. Pravděpodobně by ho zabili. Podpořil mladíka prezident. To, že šlo o obranu, nasvědčují též záběry pořízené na místě incidentu. Takže tomu, že šlo o obranu, ne to, že šlo o obranu. Nepokoje ve městě Kenosha trvají od předchozího víkendu, kdy jej spustil zásah policistů, při němž byl postřelen černoch. Zase tady byla chyba, ale jedeme dál. Černoch Jacob Blake, na něhož policisty zřejmě zavolala jeho přítelkyně kvůli domácí hádce. Policisté se Blakea snažili zatknout, ten je však i přes namířenou zbraň ignoroval. Otevřel dveře svého vozu a začal se natahovat do auta. V tom jej jeden z policistů, Rustin Šesky, popadl za triko a následně sedmkrát vystřelil do jeho zad. Tady je zase jeho do zad. To je neuvěřitelné. Není jasné, proč se muž do auta natahoval. Odpovědí však může být nález po incidentu. Wisconsinský ministr spravedlnosti Josh Kaul totiž později uveřejnil, že se na podlaze auta pod sedačkou řidiče našel nůž. Po incidentu se vzedmuly protesty, které eskalovaly v nepokoje, během nichž došlo k rabování, vypalování obchodů, aut a k dalšímu vandalismu.
Místní protesty doprovází i vlna násilí. Právě předtím se místní obyvatelé snažili bránit a někteří svůj majetek chránili i za pomoci zbraně v ruce. Minulou středu došlo i na střelbu, po níž policie viní, tak asi z níž policie viní 17-letého mladíka Kyleho Rittenhouse ze střelby z útočné pušky AR-16. Muž měl zastřelit dva lidi a jednoho těžce zranit. Zapojil se do užití střelné zbraně, ať už byla jeho role ve sporu jakákoliv. Odsoudil pro CNN místní policejní velitel Daniel Miskins Rittenhouse, jenž čelí obvinění z úmyslné vraždy nebo vražd prvního stupně. Z videí šířících se po sociálních sítích je však patrné, že bylo na místě vícero ozbrojených lidí a podle některých záběrů se nabízí spíše varianta, že byl mladík pronásledovaný a jakmile byl svalen útočníky na zem, tak začal střílet, aby se ochránil. Slyšet lze rovněž vícero výstřelů, které zřejmě nepochází z Rittenhouse. To, že šlo o nutnou obranu, si myslí i americký prezident. Podle jehož mínění mladík utíkal z místa protestů a demonstranti by jej zabili, pokud by nezačal střílet. Snažil se jim utéct a pak spadl a oni ho velice násilně napadli. Asi byl v hodně velkých nesnázích. Pravděpodobně by ho zabili. Vyjádřil své přesvědčení o dění. Rittenhouseův právník již dříve uvedl, že mladík jednal v sebeobraně. Trump se rozhodl, že na místo přijede. Mohlo by to zvýšit lásku a úctu k naší zemi a proto přijedu, vyjádřil se. Ne, že by byla Kenosha něco, na čem jsme odvedli dobrou práci, poznamenal, ale musím vidět lidi, kteří pro mě odvedli tak dobrou práci. Ve státě Wisconsin máme obrovskou podporu, takže jim slibuji, že bude o vše postaráno, dodal ke své chystané úterní návštěvě místa. Opačný názor zastává demokratický guvernér Wisconsinu Tony Evers. Ten Trumpa od cesty do města odrazuje. Obávám se, že vaše přítomnost bude jen bránit našemu uzdravení. Obávám se, že vaše přítomnost jen oddálí naši práci na překonání rozdělení a společném postupu vpřed, napsal Evers Trumpovi. Aby do města přijel Trump, se nehodí ani demokratickému kandidátovi na prezidenta Joe Bidenovi. Věří někdo, že v Americe bude méně násilí, pokud bude znovu zvolen Donald Trump? Pustil se do hlavy státu a také pronesl, že sám prezident je právě tím faktorem přispívajícím k nepokojům a rasovým sporům, které letos v létě pobouřily národ. Podtitulek: Násilí zmítá i dalšími městy ve Spojených státech. Násilí na protestech Black Lives Matter a některých krajně levicových skupin již několik měsíců dmíchá napětí na mnoha místech. V Portlandu ve státě Oregon se rozhodli proti násilným protestům vyjádřit Trumpovi příznivci a vše eskalovalo o víkendu, kdy zde byl zastřelen jeden z Bělochů. Muž měl mít spojení na skupinu Patriot Prayer, která ve městě chtěla vystoupit proti již 3 měsíce trvajícímu chaosu pod vedením demokratického starosty Teda Wheelera. Wheeler a Trump se nyní hádají o tom, zdali násilné protesty ukončit. Prezident starostu vyzval k požadavku o vyslání federálních sil, které by obnovily pořádek. Wheeler to však rázně odmítl. A k tomuto tématu ještě zpráva od Igora Panarina z 31. srpna, respektive z 1. září. Je to Miravája Palítika 809
Americký prezident Trump 31. srpna na svém Twitteru napsal, že zastavit nárůst násilí ve městech, kde vládnou demokraté, lze jen silou. Obvinil starostu demokrata Portlandu, kde se konají protestní akce proti policejní brutalitě, ze vzniku podmínek násilí a kriminality. Obyvatelé naší země chtějí právo a pořádek, ale starostové, jako šéf Portlandu, to nikdy nedokážou. A ještě jedna zpráva Igora Panarina týkající se USA. Z 38. byl zadržen a vyslýchán bývalý agent FBI Joe Pank. Výslechu se zúčastnili vyšetřovatelé z justičního systému Senátu i dozoru Senátu nad vládními záležitostmi. John Pank byl informován o připravovaném špionážním oddílu proti Trumpovi a sdílel tuto informaci s jedním ze zdrojů a pak byl vyhozen z FBI. Nyní prozradil vše, co americká vláda zná. Americký gang 4 se skládá z Obamy, Bidena, Brennana, což je bývalý ředitel CIA, Comeyho, což je bývalý ředitel FBI. Takže ještě jednou, Obama, Biden, Brennan a Comey. Většina médií v USA je pod vlivem Billa Gatese. Je jedním z klíčových hráčů hlubinného státu. Oddíl pro dopadení pedofilů v USA reálně pokračuje. V Atlantě a Maconu proběhla dvoutýdenní operace na záchranu pohřešovaných dětí. Bylo nalezeno 26 dětí a zatčeno 9 pedofilů. Vyšetřovatelé potvrdili, vydali 26 příkazů k zatčení na 9 lidí za různé přestupky. Globální média o těchto operacích neinformují. Prakticky všechna světová média jsou pod nepřímým vedením hlubinného státu. Například Euronews. Většinový podíl 51% mají londýnští bankéři. Problém kontroly médií, včetně nepřímého řízení prostřednictvím reklamy, je zásadní pro další vývoj naší civilizace. Tak tady naprostý souhlas. Já jsem také někde viděla tu zprávu o těch nalezených dětech, ale ten zdroj se mi nezdál být úplně seriózní, tak jsem si říkala, že počkám, jestli se to někde potvrdí, tak zdá se, že to teď potvrzuje Igor Panarin a to by bylo samozřejmě vynikající. Teď Igor Panarin k Navalnému, ta jeho analytika krátká je ze 30. srpna. S Navalným se něco stalo během letu z Tomsku do Moskvy. Ještě ta úvaha je nazvána britská stopa. Takže s Navalným se něco stalo během letu z Tomsku do Moskvy. Byl převezen a naléhavě umístěn v omské nemocnici. Lékaři ho 44 hodin vytahovali z druhého břehu. V důsledku toho ho přivedli do stabilního stavu. Testy odhalily kofein a alkohol ve velkém množství. Letadlem byl pak přepraven do Německa pod ochranou německé vlády. Má status hosta kancléřky a je na klinice Charity nebo Charity. Zhruba před 2 měsíci přišla na účty této kliniky obří částka, asi 500 000 eur, od Billa Gatese. Existují informace, že je to vlastně Gatesova nemocnice. 28. srpna klinika Charité požádala o pomoc britských odborníků k léčbě nebo v léčbě Navalného. O této informaci informoval deník Spiegel. Vydavatelství také patří Gatesovi. Jde o informaci ze struktur britské MI6, nebo spíš asi je to myšleno tak, že tato informace je vhod
strukturám britské MI6. Ve skutečnosti začala varianta Skripal 2. Podle něj byla otrava látkou novičok. Následníci Churchilla a Schiffa řídí USA prostřednictvím páky, které vytvořili jejich předchůdci. Tak asi prostřednictvím pák, které vytvořili jejich předchůdci. Organizace Bílé přilby, což je speciální jednotka MI6, prováděla provokace v Sýrii. Laboratoř, na kterou se obrátili, je klíčovou složkou Bílých přileb. Navalného s největší pravděpodobností v tomto scénáři využívají k podezírání jako záložní variantu nebo jako páku na Rusko. Práce omských lékařů je brilantní. Nejvíce se podíleli na záchraně Navalného a velmi kompetentně vystupovali v informačním poli. Teď se situace vyhrotila. Je to kombinace Deep State a Gatese. Je určena k tomu, aby poškodila Rusko a osobně Putina. Globální odpor pokračuje. Teď už pár dní tisk o Navalném mlčí, tak uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Jinak se na něj nikdo neptal, Valerie Pjakina, v Otázkách a odpovědích, a to ani minule a ani v těch, které vyšly včera. Tak nevím, jestli to ruští kolegové naši nepovažují za tak důležitou věc, ale je jasné, že kdyby zemřel, takže okamžitě vypukne okolo toho hysterie a že by v takovém případě jeho vraždu začali házet na Rusko a na Vladimíra Vladimíroviče Putina. Další zpráva, také ji vezmu od Igora Panarina, i když ta se objevila i jinde. Odstoupení vůdce Japonska. V pátek 28. srpna přišla zpráva o rezignaci japonského premiéra. Abe nejmenoval nástupce a poznamenal, že před Japonskem stojí nevyřešené výzvy. Japonsko vstoupilo do pásma globálních otřesů. Japonský ekonomický zázrak je dávno u konce. Kurilské ostrovy byly posledním pokusem vyvést Japonsko z otřesů. Zhroutí se i ruská globalistická politická elita, která vedla kurz na odevzdání Kuril. Japonsko je v hrozné ekonomické krizi. Fakticky posledních 100 let Japonsko ovládali Britové. Cílem rusko-japonské války, kterou iniciovali Britové, bylo zabránit železničnímu tranzitu z Číny do Evropy. Rezignace japonského premiéra je reakcí na přijetí novely ruské ústavy 1. července 2020. A ještě by vás, vážení přátelé, mohl zajímat názor Igora Panarina na protesty v Berlíně. 30. srpna napsal: Osud Evropy se rozhoduje v Berlíně. O osudu Evropy se rozhodne v Berlíně dnes, 29. srpna. Tady jenom moje poznámka, to mi došlo až před chvílí, že ty protesty se konaly v den, kdy začalo slovenské národní povstání, což je docela zajímavé, protože symbolicky je to vlastně den odporu proti okupaci nebo proti totalitě. Tak nevím, jestli to souvisí nebo jestli to byla náhoda, ale dneska mě to tak nějak uhodilo do očí, tak vám to říkám jako takovou zajímavost. A teď se vracíme k tomu, co na tyto protesty říká Igor Panarin. Dnes, 29. srpna, by se v Berlíně mělo konat shromáždění, kterého se plánuje zúčastnit asi 7 milionů lidí z více než 15 zemí. Tak nakonec tam byl asi milion.
Robert Kennedy přijel do Berlína. Berlínský senát shromáždění zakázal, soud ho ale po 6 000 žalobách povolil. Požadavkem demonstrantů je rezignace současné vlády. Tak vidíte, vážení přátelé, toto jsem nevěděla, že lidé podali 6 000 žalob. A to je přesně ono. Když podáme například trestní oznámení, jenom jeden člověk, když ho podá, nebo pár lidí, tak to nemá význam. Ale kdyby se lidé opravdu shodli na důležitých věcech, tak i hromadně podávaná trestná oznámení, každý člověk sám za sebe jedno, a když jich bude několik tisíc, tak to prostě ta moc nemůže ignorovat. To se mi líbí. To jsem nevěděla. Požadavkem demonstrantů je rezignace současné vlády. Tak to není úplně přesné, tam těch požadavků bylo víc, mimo jiné, aby byly konečně uzavřeny mírové dohody, které dosud od druhé světové války uzavřeny nebyly. V Berlíně jsou Sorošovy bojové oddíly, nyní se připravují i provokace, už byly přivezeny pytle se sutinami. Jak budou informace o shromáždění podávat ruská a evropská globální média, musíme se podívat na vedoucí demonstrace. V roce 1989 padla berlínská zeď. Nyní můžeme pozorovat pád globalistické zdi. Boj probíhá desítky let. Teď se dostal na povrch. Další zprávu napsal Igor Panarin, respektive on nepíše zprávy, tady to je jenom výtah z jeho videí, kde přímo hovoří k posluchačům nebo k divákům. Demonstrace v Berlíně, nejpočetnější v historii Německa. Toto je jeho video z 31.8. Průměrný počet účastníků demonstrace v německém hlavním městě Berlíně 4 miliony lidí. Byli to občané nejen Německa. Překlady vystoupení byly v 10 evropských jazycích. Autobusové společnosti uvedly, že v tento den přepravili do Berlína 500 tisíc Němců z různých německých měst a jsou tu i ti, kteří se dostali na vlaky, letadla, osobní auta. Byla tam nezapomenutelná, nádherná atmosféra pospolitosti. Je to den osvobození Evropy od diktátu globalistů, Clintonovců, Sorošovců. Přesto světová média téměř všechna čísla účastníků 100x zmenšila. Média i ruská tvrdošíně označovala údaj 18 až 20 tisíc lidí. Informovala o 38 tisících lidí. Komu podléhají informační toky uvnitř Ruska? To je zásadní součást ruské národní bezpečnosti. Žádné z médií neoznámilo příjezd Roberta Kennedyho do Berlína a jeho vystoupení před shromážděnými. Tak to nevím, jak to bylo v Rusku, ale v německém tisku bylo těch oznámení poměrně dost. Média jsou hlavní zbraní globalistů. Německo se vydalo cestou dynamiky změn. Němci čekají na německou suverenitu. Podpořili je obyvatelé mnoha sousedních zemí. Nizozemci, Francouzi, Belgičané, Italové, Španělé. Začíná osvobozování Evropy od britského globalistického jha. A v jiném videu Igor Panarin říká, že podle svědectví účastníků se shromáždění zúčastnili asi 4 miliony lidí. Údajně na těch demonstracích zazněly výzvy k odchodu Německa z Evropské unie a NATO. A ještě píše, snad se bude 29. srpen 2020 v budoucnu slavit jako Den osvobození Evropy. Vážení přátelé, také to má svou logiku. Obávám se, že to nebude tak jednoduché, ale
Víte, že jsem přemýšlela nad tím, kdo za těmito demonstracemi stojí, protože je jasné, že takto velký podnik se nezorganizuje sám. Víme o lidech, kteří byli tvářemi těch demonstrací, to byli ti němečtí a jeden rakouský také lékař. A víme, že tam přijel Robert Kennedy. To ukazuje na kvánon ten Robert Kennedy, protože v jednom z těch videí o kabale přímo bylo zmiňováno, nebo dokonce tam byla vyjádřena konspirační teorie, že John Kennedy junior žije a teď najednou na tu demonstraci nepřijel sice z hrobu vstavší John Fitzgerald Kennedy junior, ale přijel tam Robert Kennedy. Takže to ukazuje na kvánon a jak jsme společně vydedukovali již dříve, tak za kvánonem zřejmě stojí globalisté. Pokud tedy by to byli globalisté, asi ano, máme ještě málo informací, nevíme, ale pokud by to tak bylo, tak by to mohlo znamenat, že jsou v úzkých a že jsou třeba v důsledku toho nuceni i povolit Německu, aby se suverenizovalo. Ono, ta suverenizace Německa byla celkem jasná, protože Spojené státy americké už nad Německem dál nemohou uplatňovat nadnárodní řízení, protože mají dost starostí sami se sebou a jak víte, tak jejich úkolem je stáhnout se do sebe a předat žezlo centra koncentrace řízení do Číny. A faktem je, že Německu měl vládnout Írán, měl se vytvářet íránský islámský, nebo tedy ne íránský, ale evropský islámský chalífát a vzhledem k tomu, že Írán k tomu není připraven, tak se to zatím neděje. Takže teoreticky by bylo možné, že díky těmto demonstracím se začne Německo suverenizovat, ale to na druhou stranu znamená, kdyby padla vláda také a někdo rozumný se dostal k moci, že by suverénní Německo, které by v tu chvíli nepodléhalo už bažinám a vůbec Spojeným státům americkým, takže by se také skutečně mohlo dohodnout s Ruskem. No a v tu chvíli bychom měli vystaráno asi všichni. Ne hned, ale postupně, protože by se mohl začít budovat prostor společně spřátelených a spolupracujících států v blokovém uspořádání v prostoru od Lisabonu po Vladivostok. Nevím, jestli to tak je, ale Igor Panarin si to evidentně myslí. Vážení a milí přátelé, držme palce a podporujme všechny procesy, které směřují k tomu, aby se lidstvo vymanilo ze spárů otrokářských zrůd. Mějte krásný večer a děkuji Martinovi Dukátovi za odvysílání. Dnes jsem měla nějaké povinnosti, takže jsem pořad předtáčela. Teď právě je 0 hodin 30 minut a už je to 2.9. Mějte se moc hezky a těším se s vámi naslyšenou ještě po 21. hodině.